No, to je síla. To jsou moje nohy. Šílená vejška. Zážitek.
jedno rukou. Kalenko, jaký jsou pocity? Super. Popatrně, držte Denisku. Tak Denisku, jak se ti to líbilo? Jaký jsou pocity po letu? Co? Je to super. Statečná holka? Paráda. Statečná holka. Ne, pozor, sedni si, Deniso. Tak Denisko, povídej. Co? No to hezký. Já bych se ten zavodil ještě jednou. No Martinku, to už stačí. To jde o ten zážitek, to jako, je, jo, to už nejde, abys věděl, jak mi to je, rozumím. Alenko, takže dobrý. Super, no. Paráda. Bye. Máš opahiva! Říkáš, Lenko? No super, to nesnění, to mě něco určitě nechá. Teď mají chicken. A já mám tohleto.